A vy na to máte chuť? Mhm. To je za prvý slušnost. Přisaď si ke mně. Běžte si cvičit nebo něco. Dá si mi pěstí. Dá si mi 4 pěstí nebo 5. A řekl si údajně, a moucha. Ježišmarja, moucha v nosi. Kluku, ty jsi to nedomyslel. Ne, já jsem to myslel na to, já jsem to myslel na to prvé. A já jsem ti ještě říkal, jo, zmletně ještě víc, dej mi, a ty jsi pokrasoval. Mm? Počuvaj, já jsem myslel tedy, co jsi tam stál a já jsem byl na mobile. Jasné. Kde se to dělal? Počkej. I got bitches following my dick name every day. Sucking on my bus, licking on my bus. Bitches, they know. Stick it in their body, I have known for now. Sink on my mom, I got. Nejde to! Co? Nejde zasunout teda. Zasunout to jde. Musíš to trochu tohle promazlit, když tak. Promazlit na rozbazlit. Natřít olejčka nebo tak, víš co. Tukem. Pane bože. Jo, bacha na to. No pěkně, pěkně. Na rošku tak to jsme úplně to bude paní do doma. County A-side, obě vozidla odbačají na East Joshua Road. 10, 10, 20, 10, 80. Fajk! Ano, oni jsou úplně! Dej mi to si proč hodně 5, pojedu vám naproti. 10, 50. Prosím, kde je Viktorce? Nebo teda první. No? Čo mi jezdí? Já jsem do vás nenarazila, pane. Nenarazila? No. Ani jednou? Mm-mm. Meanwhile. Ne, ne. Dobrý, vypadním odsud a řekni ten svým kamarádům s fízlákům, až sem nepřijde. Jedem, dej se, dej se. Ne, ty koko! Ano, jednoho si bere a tu. Pif. Ale už jakože jste mrtvej. Kolego, jakože už jste mrtvej. Tak nic. Tak nejste. Co dělá, vole? To si děláš prdel, ne? Pani, to bylo na mě? Byl někdo střelal po vás? Tak to je halus, jako. Z toho BMW... Vyšel BMWčko a střelal. Policajti! Pojď tady. Mě bude vypisovat Escobar, tyjo. Teraz jsi v pohodě? Tady to je takový specifický místo. Ono to má hrozně dlouhý. No, jako... můj první je hned takhle dlouhý. A pár jsem již byl, jako... ale... Okay. Tohle... Šikovno, jo? Mhm. Jak moc šikovno? Moc. Moc, jo. Strašně moc. Jo. Mhm. To jsi ještě nezažil. Nezažil, jo. Vy pláčete? Jo. Já s ním kdo zbyl, já mu dostuju. Pokračujeme. Vy jste byl v té nemocnici. A jak jste se dostal pryč z nemocnice do Sandy? Jak jste se dostal z nemocnice do Sandy? A u té po silnici.
Ty vole, zo. Ne, nic, pane doktore. A asi... Jsi nevyhrál. Já to můžu vysrat, vole. Za 25 tisíc v prdeli, zdár. Naschledanou teda. Naschle. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, Steve Majstre. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, milý Steve Majstre. Hodně štěstí.